Takže čus lidi, já vás vítám u dalšího videa. Zase budu točit, nebo teď točím momentálně Annihilation. Příští video asi natočím něco jiného. Možná to natočím aj ne sám. Ale to se neví. Tady je tak 3 minuty, ani ne, a už tady. No minutu a něco tady je a už má natěženo prostě. Já závidím těm, co jim dovolí koupit si VIP. Mně to nedovolí rodiče. Zajímavé. Ach jo, já chci mít taky VIP. Mami, kup mi VIP. Ach jo, já chci VIP. S VIPčkem si můžete dělat, co se vám zachce. Tam máte to hodně kitů. Něco mi ruplo. Co jsem to chtěl? Je podívat se, kde je Braving. A jestli se dá otevřít dřív než ve 4. fázi. Ne! Ježíš, ve 4. fázi mi je k ničemu. Taky nechápu ty lidi prostě. Nechápu gamera, jak může prostě tady dát, že to bude otevřené až ve 4. fázi. Vždyť to je 10 minut před Double Nexus Damage. Ach jo, gamere, neštví mě. Já se zkusím řídit podle natáčecího mobilu. To se nedá podle toho mobilu. Ach jo. Gentleman, jo? Ach jo, to je těžké, já už jdu normálně. Bolí mě za krkem a prostě nuda. Ale jak může mít tak rychle natěženou? Ach jo, to je Vzpomínám, jak jsme natáčeli s Gamerem Vortexem a prostě to byla zábava. To jsme se schovávali v Lapis dole, když jsme si chtěli udělat, jak se to jmenuje, jo, Invis. Tak jsme si to tam vypékali a třeba prostě, to byla sranda. Na té kanionce to je úplně, já jsem hrozně chtěl kanionku teď, ale teď nevím, kde jsou goldy. Jo, že vím. No, tady už někdo je. A mu to je jedno, on už jde pryč. Ne. Jo, takže tam má být taky gold, ale teď tam žádný není. Už je, no.
Možná to nedal ani na YouTube, to video, nevím. Určitě se na něho dívejte, my tam točíme někdy. Točí i s někým jiným. Nebudu říkat jména. Uhlí už vím, kde je. To je lehké najít. Jo, to máš takový, to jo. A teď já. Bum, bum, bum. Jak to, že kope tak rychle? Co? Happy birthday. Green. Jdeme na green. Co se o sobě myslí, jako? Že nám takto lehce přiběhne do základny a zabije? Tak tohle by si neměl myslet. Protože tady jsou kaktusy. A tohle je moje oblíbená mapa. Děláte si ze mě srandu? Děláte si ze mě srandu? Přes 20 goldů. On mě prostě úplně lehce zabije. Jo, dík moc, ale fakt jako ne. Vůbec. Zkusím tento server. Tam jich je víc než 10 000. Když tak je to německý server. IP je to. Takže ne. IP je nějak. Jo. GOMME velkým HD. Tečka malým net. Jo. Pager and Harry. Co je? No vlastně. Jsem tady. A pozerajte na to toho Herobrina. Tam na něho čumím. A nevím, ako tady ten Matery, nebo jak? Marty se na něho tady pozerá. Vyzerajte na to toho Herobrina. Si pamatuju, nás tam jednou bylo normálně 12 tady na tom Herobrine challenge. Jo, jsem u Glowstoneu. Ach jo, nechte mě. Já vám nic nedělám. Že máme udělat prostě jeho úkoly. Ti, co vyhrajou, tak můžou utéct. Ti, co prohrajou, tak zemřou. Já si takto se zahrabu. Tak to mě nikdo nemůže zabít.